brali. A to si myslím, že je ta správná cesta. Aktuálně je na třetím místě Mirava Rajová se známkou 14,5 bodů. Za ní potom čtvrtá Anna Šepková. Známku Valjevové ještě neznáme, ale všechno teď nahrává Julii Jevčikové z Běloruska, aby si odnesla bronz nebo možná i stříbro z finále se Stuhou. To byla určitě škola Julii, bych řekla, že docházely síly, bylo vidět zpomalení práce rukou a to Stuha prostě neodpouští, začala se jí to lepit na tělo, ale viděli jsme krásné vyhození z rotovaného skoku, se záklonem, bez rakové kontroly, krásně provedený, vysoké vyhození, přesné, viděli jsme řadu těžkých prvků, má tu sestavu opravdu jako nabitou těžkými prvky, nejen pěknými, ale škoda, že se to dnes nepovedlo.